Čau, já jsem Martin a dneska vás vítám u dalšího dílu série Whitebox a podle krabice už můžete všichni tušit, o co se jedná a podíváme se společně na nejnovější release od Adidasu, a to Adidas Yeezy Boost 350 V2, takzvané Zebra. Jak už jsem teda zmiňoval, jedná se o Yeezy Boost 350 V2, kolorway, který se přezdívá Zebra. Takhle se na to mrknem. A je to vlastně kolorway, nebo respektive release, který už proběhnul. Proběhnul speciálně vlastně jenom na Adidas Online. Bylo to hodně limitovaný, ten resell u toho byl hrozně vysoký a vlastně po necelých asi dvou měsících to vychází teda i v konzorcium a ostatních shopech jako vždycky. My osobně máme spoustu kusů, určitě kdo z vás browsil na naší microsite easy.foodshop.cz, tak si mohl podívat na všechny vlastně druhy releaseů a reflů, které u nás budou probíhat. Ten, kdo z vás to ještě nevěděl, link dám do popisku, můžete se určitě podívat a zapojit se, ten, kdo má chuť se zapojit. Je to teda normálně 350 V2, ta dvojková verze. Už to má ten heel strap, který mají teď poslední asi dva nebo tři releasy. Předtím u těch V2 vlastně nebyly. Princip zůstává úplně stejný, vlastně světlá podrážka, respektive až do bíla, která myslím, že i svítí v noci, ale to si nejsem jistý. Jinak ta colorway Zebra je určitě jasný, proč se tomu přezdívá Zebra, bílý a černý proužky, s tím, že tady vlastně na boku napsáno to Supply 350 červeně. Myslím si, že je to dobrý detail, vzhledem k tomu, že ta bota je celá monochromatická, tak tam dát aspoň jednu barvu, ještě takovouhle docela dobrou červenou, která vlastně tu botu posune na trošku jiný level, než kdyby to bylo vlastně celočerný a splývalo to. Normálně tkaničky zůstávají krémový, nebo respektive bílý, něco mezi bílou a krémovou. Jinak ta bílá je normálně prostě bílá, není to žádná dokrémová, jako to bývalo u předchozích releaseů, že napsali, že jsou to boty bílý a nakonec to bylo spíš jakoby do hněda nebo do béžova. Jak už jsem říkal, černý proužky, myslím si, že na tom není jakoby co vykoukávat. Vzhledem k tomu, že je to release, tak spousta lidí vlastně v Čechách už to měla z toho původního releaseu. Spoustu lidí jsem taky koukal, že to jakoby koplo z druhé ruky a teďko si myslím, že budou litovat vzhledem k tomu, že ten resell u toho hodně klesne. Ale za mě si myslím, že povedená colorway určitě je jedna z takových zajímavějších, že to není takový to klasický okoukaný, že dáme celou černou botu a dáme tam trošku jiný proužek, ale vlastně je to trošku něco jiného prostě, co bude asi těžko sladitelný. Ale myslím si, že hypebeastiáci po celém světě to určitě zvládnou. Jenom takový detail, který bych vlastně vytknul tyhle ty kolorově nebo poslední dvou, je to, že vlastně podrážka jako taková je udělaná z trošku jiný barvy a aby to mohli připojit k tým midsole, tak prostě zádu na té patě je takový panel, který je prostě jinak barevný a je to vidět na první pohled hnedka, že prostě je to takový zažloutlý, což si myslím, že vzhledem k tomu, že je to vlastně bota za 6000, tak by tam ten detail vůbec nemusel být. Ta podrážka by mohla být sladěná do stejné barvy. Nevím, proč to tak je, ale bylo to už vlastně u těch cream whites, tak uvidíme, jestli to do budoucna zpravěj. Jinak, co určitě všechny z vás zajímá, je, jak je získat. Jak už jsem zmiňoval, dávám do popisku u videa naší microsite, kde je vlastně rozepsaný všechno. Zítra budou probíhat refly jak na pražský, tak i bratislavský prodejně, takže kdo z vás má čas a chuť si zkusit zalosovat, tak má šanci na pražský prodejně, pak bude ještě překvápko, takže po oficiálním releaseu nebo respektive reflu určitě zůstaňte a dozvíte se víc. Kdo přijde, tak uvidí mě, já to budu losovat vlastně s Johankou, protože Adam je pryč, takže se tam uvidíme zítra a vidíme se zase příští týden u Whiteboxu. Čus.